Ahojte lidi, dneska jsme tady s mojí sestřenkou. Ahoj. Možná ji znáte z TikToku jako... Já tam vlastně mám jenom zahalenýho smajlíka, takže asi jako nevím. A já mám soukromý účet, takže to vidí jenom moji přátelé. Ale můžete si ji přidat do přátel. Řekni, jak se jmenuješ? Vlastně jmenovala jsem se Vali Hasička, ale teď tam mám jenom smajlíka v mlze, takže jestli byste chtěli, tak mi dejte žádost, já vám to přijmu. Jo, a pak já nemám TikTok, protože moje segra je do toho úplně blázen. A jak kdybych začal natáčet, tak ode mě každý den nutí natáčet make-up tutoriál. Což já si každý den dávám jenom řasenku a během dne si ji prostě smažu. No, to je jedno. To nikoho už asi nezajímá. No. Jdeme na to. Víc ticho. Proč nám nehraješ? Kdybyste slyšeli nějaké zvuky, tak to je moje segra, protože je mega blbá. A to je jedno. No, takže jdem si je představit. Jinak, kdybyste se divili, proč jsou tady 4 židle a jich tady 5, tak prosím vás, ona byla na táboře, jakoby, a našla se tam kluka. Takže to je jedno prostě, to vás nemusí zajímat. Takže ahoj, já jsem Marnka, je mi 38 let. Porodila jsem, netuším, počkej, 38, když je 15. 25. Ne, ve 23. Tak, Ano, to jako mojí 23. Tak 23 dokonce, to je málo. To nevá. Tak prostě ve 23 jsem porodila a jmenuji se Kačenka. Ahoj, já jsem Vašek Ukončíme tento pár. a je mi taky 38 let. No, to je všechno, co můžu říct. Ahoj, mě je 12, jakoby za mě ani ne 3 dny, mi bude 12, teda 13 a jmenuji se Emma. Ahoj, já se jmenuji Sára, je mi 15 let a vlastně za 8 měsíců mi bude, nevím za kolik, teda budu počítat, prostě mi je 15. Ahoj, já jsem Nikolas, jsem Sáry přítel a je mi 16. Tohle je naše celé seskupení. Prosím vás, kdybyste se dívali, proč nemám míčku, tak toto je moje míčka. Ano, abyste věděli. Venku mám pečivo, protože dovnitř se mi nevešlo. Tak. Mám 6 televizí, protože jedna, tam bylo moc místa. Ano, mám na zahradě reprák, nevadí mi to. To je všechno, co bych vám vlastně chtěla říct. A proč tam máš 2 popelnice? Jo, třeba. Teď jdeme všichni nahoru, takže... Ale... My se tady mačkáme jak sardinky. Hele, klid, jo? Prostě malý mítah, moc lidí. A vlastně kdy bude spát Nikola, Sáro? Já nevím. No asi u Sáry v posteli, ne? Hele, ty toho nech, nedělej si z nich srandu. Jo, no. Holubičky zamilovaný. Hej, nech nás na pokoji. Ty nelehej do postele pro psa. Tak jde. Aha. A tohle je jejich rozničování, nic nemají ani v oblečení. To je její. Já se asi půjdu převlíct. Do čeho bych asi tak šla? Já jsem girly girl, takže půjdu určitě do růžových. Nekoukejte se. Fuj. No nic. Ahoj. Jež fujky. Voláme kámoška. Čau Suzy, uděláme make-up tutoriál. Jo, uděláme. Dobře. Tak pojď. Tak jako se to bude volat? Hele, já nevím, třeba make-up se Suzy. OK.
OK. A co budeme používat? Jakože nějaký úplně extra make-up, takže jako primer, make-up, jakože potom i třeba korektor, stíny, řasenka, rozjasňovač, štěnka, Takže budeme jako dělat full make-up. OK. A budeme to dělat nějaké jako trochu scary, když bude Halloween. OK. Tak jdeme natáčet. OK. Hele, my se jdeme převlít, protože za hodinku, ani ne za hodinku, skoro, za 30 minut máme být na té oslavě kámošky. Já zůstanu si takové nic, čeho nemám. Takže bych jsem si musela počítat, tak já chci. Se vluču do tohohle, protože prostě je její oblíbený tým, její oblíbený prostě a budeme všichni oba dva zelení, což je hlavní. OK. Ty budeš dabovat tohle. Hej, ale musíš se převlít do něčeho hezčího. Jo, promiň. Tady máš doma na Suzy oslavu. OK. Na mý kámošky oslavu. Jo, dobře. A na její, jako bude tam i její mama. Tak. Počkej, vás. Tohle je hezčí? A nebo... Ale ty říkáš, že se mnou je to těžký, ale ty si tady půl hodiny budeš převlíkat. To nebo, já potřebuji hezká. Pane bože. To ne. To ne. No, to ne. Tohle, to má i Suzy, doufám. Ale pojď už, já už jsem převlečený. Nejsej. Ježiši, Už nemůžu se. jít v tomhle. Nemůžeš, že jsem tě převlekla. A teď počkej, musím si dělat skincare. Pane bože. Počkat, plativou masku. Ne, nechci. OK. Ale pak jdem. Ať je to ani nenapadne. Si napsat Suzy. Suzy? Ano. Hele, tak na tu oslavu přijdeme asi všichni, ale přijdeme o trochu později, Dobře. protože ten Nikolasek se nedokáže ani jako oblít za 5 minut. Jo, dobře. Doslova, já už jsem oblečený. Ten neměl. Tak jo, ahoj. Ahoj. My best friend, jestli nějak urazíš. Jeden facen ti vletí. A velký. Lásko, klid. Já bez tě. Lásko. No, už mi to asi stačí. Brýle. Černý k černému outfitu. Je topka. SPF ve spreji. I taky. Ne, fuj. Hej, ty tak kašleš z toho spreje? No, Ještě tak... voňavku. Ježiši, fuj. Fujky. Fuj. Kabelka. Tak. Můžeme vyrazit, láska? No, konečně, po 10 letech. Hej. Au, to bolelo. No, neměl se zlobit. Ty Hej, můžeme jít? Jo, jdeme. Jo, pane bože, už jdu. Ahoj, Zuzi. Ahoj. Čau, Emi. Nestihla jsem si namalovat. Jako můžete prosím počkat? Ty skýter je důležitější. Není. Emo. Je. Není, Buď Emo. ticho. Ty být ticho, Emo. Hej, holky, nehádejte se. Jo, pane bože. Jo, mamka. Nikolás. Ano. Ty nezůstaneš doma se psama? Ne, jedu tady se Sárkou. Jedu s nima. No, já jdu jako s nima. OK, my zůstáváme doma. Wop, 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 wop. Miluji to wop, wop. Mama, můžu čokošku? Ne, nemůžu, zase budeš mít ADHD, pane bože. Mamo. Když tak si ji vem, ale budeš pořád blbá. To nevá.
Děkuju. Ona už je tam jenom poslední. Ty jsi všechno vyžrala? Asi jo. Já jsem včera večer měla takovej hlad. Pane bože. Au. Zase ti přistála. Kde bude to slova? Tady. Si ho přijít umyčkám. Si tady jako první. Ok, a kdy přijdou? Já nevím. Kdy je on? Nevím. Měli by tady tak za hodinku být. Vlastně ona má Zuzi. Jenom oslavou. Tady s náma. Ahoj, Suzy. Ahoj. A čau, Suzino. Pino. Přestaň. Hele lidi, víte o tom, že tady je prej údajně někde drahokam? No, to víme, no. A ty víš kde? Jo, přesně na místě. Dobře, tak se pro něj běž a máš celou tuhle kavárnu je tvoje. Fakt? OK. Slay girl. Wow. Jak nečekané, fakt dobrá sklíš. Děkuji. Můžu latte? Jen tak jako, aby se neřeklo. Jistě, dvoje latte. Pro dámy. A ten je dobře nechutnej. Jo. Třeba ty No vzadu. tak jdem. Víš co? Ano, to něco celkem. Hlad na něco zlato. Jsem Co by si přála? Třeba tousta? A nebo koláček. Koláček. Dobře. Směrem koláček. Jo. A vybarv ho červeně. Jo, a nechcete třeba udělat i dort Ne, nechci. Teda, nechceme asi. pro oslavenkyni? Jo, tak pro oslavenkyni, jo. Třeba nějaký s lentilkama. OK, tak. Šel, nezajímá mě tam. Ty budeš sedět na strustý lavici, vyndej si ty penál. Dej si sešit. Tam svíčku. Tak. Hned tam, teď tam, říkám. Můžu dát na výběr. Proč, paček? Tak, jestli budete chtít, tak vám můžu dát na výběr. Jo, počkejte, já si jenom potřebuju... Já to, co řeknu. Seš ve škole a ne doma. Já se vám ho trošku smět. Chápeš, že jsem na místě. Vy jste fakt jeli to. Pardon. Tento? Hodně štěstí, zdraví. Ten čokoládový. Hodně štěstí, zdraví. A ještě bych mohl vlastně vyzkoušet jahle. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, milá Klárko. Hodně štěstí, zdraví. Omlouvám se lidi, my jsme místo Zuzanko řekli Klárko. No, jenom, jestli ještě... Jo, a jenom ještě tam byly lentilkovej a prej ještě dělal jahodovej. Chcete ještě? Asi ne, hele. Jako možná Nebudeme později. platit miliardy. Hele lidi, víte o tom, že já mám ten diamant, takže vlastně tohle je celý moje. Oj, na to jsme zapomněli. Všichni ven! Co? Co to? Zůstanu tady. Bye. Díky za dort. Hej, za ten se platí 500 miliardy. Jo a jinak lidi, chtěli byste ještě oslavu? Pište do komentářů. Jestli jo, tak my vám se natočíme. A musíte psát do komentářů. Ale dřív než řeknete, tak my to asi natočíme. Jo. Protože oslava nikdy nečeká. A hlavně tohle má jenom 15 minut. Takže to stopneme přesně na 15 minutách.
2, 1.